Skáč si dělal prostor, využil tam taky ruce dobře, ale to je normální souboj, to bych nebral jako faul ani jako od Skaláka. To prostě ten stoper musí být důrazný, nesmí se nechat takhle otočit. A to, že si ho potom podržel, dobře, dejme tomu třeba penalta, ale červená se mi za to zdála přísná. No a to zase je v pravidlech. Není. Ale tam, když tam nebyl... Když nebyl... rukou, tak nemáš dostat červenou. Já si máš myslím... To, když je tam zatažení, ne. Tak je to rukou faul. Ne, to je červená. Ale když, je faul... nohou, když tě nakopne, tak ne, jo. Takže když rukou... je faul nohou ve snaze hrát míč, tak... A když je zatažení rukou červená, direkt. Ano. Jo? Ale je to asi nesmysl, ne? No je to nesmysl, ale těch nesmyslů ve hře rukou třeba rozum. S balonem je taky tam spousta. Oni budou vlastně, ten Oscar bude čtyřikrát potrestaný vlastně. Když to vím, ještě přijdeš o to derby, to si myslím, že taky jsem ve Slávii byl 2 roky a je to jeden taky z těch zápasů. Taky jsi přišel o derby, ne? No, je to taková, jako, za mě jako dobrý, tak penalta, dobře, jako byl chytrej, ten na něj šánul Oscar, ale byl tam hrát ze strany, jako nebyl to jakoby skoro jako poslední hráč. Tam byl ještě ho tam křižoval, malému to zblokoval. Víš, jako červenou si představuji, že jdu sám na bránu, někdo mi potrhne nebo takhle, ale to bylo takhle, otočil se ve vápně, lehce ho, ale dobře, říkám, dobrý. 10 z 10, 7-8 rozhodčí penalta, 2 třeba ne, ale dobrý, jako jo, ale červenou za to se mi zdá jako přísný. Asi ten výklad současný je uchopen prostě špatně. Já mám pocit, že to bylo myšleno tak, že kde je evidentní záměr faulovat proto zatažení, jo, hrát rukou, znamená, že chcete za každou cenu toho protihráče skolit, aby nemohl tu šanci proměnit, tak se dává červená. Ale podle mě i mezi tím by se mělo asi rozlišovat, ne? Když já si myslím, že tyhle pravidla, jak tady kolikrát se zmiňujete, nejsou jasný, ať je to hraní rukou, ať jsou to tyhle zákroky, a ať je to VAR, kterýmu já jsem strašně fandila dřív. Ale já si myslím, že i ten VAR tam teďka vnáší zmatek, jo? Že to není to, dřív byl rozhodčí, který si za to zodpovídal a určoval. Ale teďka jsme závislí na to, co řekne VAR, jo? Že se jde podívat teda na to, na obrazovku a tak dále. A nemyslím si, že vždycky je to správně teda pochopený. Pro mě je nepochopitelný, kdyby ho teda podtrh nohou, kdyby ho nechal otočit a potom mu vlastně podtrh nohu, tak není červená, tak je žlutá. Ano, jako kdyby si v tom viděl úmysl hrát balón. Jasně, ale on mohl, zeru ho mohl jako... No, a proto říkám, že se červená, to asi špatně tak, vykládá, tak až příliš taxativně, že když nohou, tak žlutá a když nenohou, tak červená. Mám pocit, že to... jako bylo myšleno jinak a uchopilo se to špatně, ten výklad. Já si k tomu můžu, já samozřejmě nejsem fotbalový odborník. Nejseš vůbec. Ale vypadáš jako Ivan. Ale Vše. Někdy vypadám, že jo. Ne, vypadáš celý život jako vrah, ale povídej. Fotbalový pravidla jako na nočním stolku nemám, ale je to, co říkají kluci tady, je pravda, že... Pochopitelně ruka ve vápně, stáhneš, jasná penalta za mě. Že když na někoho hrábneš, on to využije, samozřejmě se ochotně poroučí k zemi, tak je to penalta. Ale je to přesně ono, že když on poběží jako poslední a ty zezadu ho sejmeš, že mu málem zlámeš nohy, tak to je emotivní červená jako hrom, protože tam jde o zdraví toho hráče. Ne, ale pozor, tady... zase když jde o zdraví hráče a je to surový zákrok, tak je to taky červená. Jo? To není, že každý... musí být červená. Není, že každý zákrok nohou je žlutá. Ne, to ne. Ale když jdeš zezadu a někoho vezmeš přes fajfky, aniž by si šel po balónu, tak to je úplně jasný. Ale každý zákrok rukou je prostě červená, což možná je špatně. Je to necitlivý. Prostě. Ale to ještě chci dodat, přesně jak říkáte vy, Evo, že musí být přece jasný výklad těch pravidel, že tohle musí být modelová situace, když na někoho sáhnu ve vápně rukou a on spadne, tak dobře pentle, ale je tam červená ještě? No je, není červená, to je modelová situace. To je modelová situace, je. No, mně to přijde to, moc. Hele, jako upřímně, jako už sem chodíme vlastně, nevím, pár let sem chodíme a čím dál víc se v tom začínám ztrácet upřímně. Já jsem dal 18 let, jsem hrál profesionální fotbal a kolikrát tady si to pouštíme. A sám už nevím, zvlášť jako na podzim, řešíme se mi zdá hodně jako tyhle ty věci, díky VARu, protože vidíme to z víc kamer. A už se v tom i začínám ztrácet, co je ruka, co není, co je penalta, co není penalta. No. Jako, jak se bojíme? Jako opravdu už to je to hodně. No. O těch trestech, jako já furt říkám ten selský rozum, už možná už jsou trapné, ale fakt se mě to vytrácí, možná i v normálním životě. Mě by
A i jsem se nedíval, kdyby někdo vymyslel, že nebude červená karta, bude penalta a když ju ten dotyčnej nedá, tak teprve dostane ten červenou. A to je ale dobrý. Ne, to se mi líbí. Chápeš? Já to chápu. Já už přemýšlím, jak oni. Takže on to promění, Oskar zůstane na hřišti. Aby nebyl dvojí trest. Aby nebyl dvojí trest. Když to nepromění, tak... Tak aby byl nějaký trest, tak Oskar dostane červenou. A co ten Oskar teď má? Fandit, nefandit? Co má dělat? To nejde. Návrh. No ne, okay, A my jdeme tímhle směrem. Ten hráč to sválně kopne vedle, aby hráli proti deseti. Přesně tak. Ale my takovým směrem jdeme. Ještě to nemá dotažený, to nebude, to musíš to dotáhnout. Já tím ještě zkusím zapřemýšlet. To jsou brněnský pravidla, ale mně se to docela líbí. Ne? Já, že se ti dneska líbím. Já bych to kopnul do břevna, tím pádem bych neproměnil penaltu. No. Dorazil pak... bych, ne, dobře, dá, jako, no ne, druhý by tam doběh, spoluhráč by to dorazil, dal bych dotyče, protože dá bych doběh, dal by si góla a nebyla by proměná penalta, ještě by šel dolů a dověděli bychom 1-0. Hezky. Takže bavíme se o tom dvě minuty a Češi už vymyslej, jak to vohcat. Rozehrát. Rozehrát. Ty ne, ty jsi Moravák, ale Češi tady jako...